Edínek má zase zácpu. Cože? Oblikni se, musím jít doktorovi. Co jsi to řekl? Zastav! Co děláš? Chceš, aby se Edínkovi něco stalo? Jiřina je žena, která miluje svého psa víc než svého muže. Ty jsi snůda, Rodo! Já jo! A než všechny lidi na světě. Probudil se Dýnka. A Zuji se, jít nenašlapeš. A tohle je výkladný doma. To bys chtěl? Mám být ještě hnusnější. No, vám bude mi papání. Kratovým studený, vy. Chudá. Pro mě to úplná slas, mít zlatý župán, jo, a boty na podpatku a ta přehnanost, jistá ta nadsázka, tak to je úplně úžasný a debile. Právě ještě včera jsme s holkama vymysleli, jsme v hospodě, tam vlastně opět mě vypadlo tím, jak jsme si povídali, Trentino. Takže i myslím si, že to je takový jako nový žánr. A pozor, a teď chceme mít takhle, nebo takhle? Trojantino.